budu povídat o subjektivních přínosech ve výuce arteterapie, jak je vnímají sami studenti. Učím arteterapii na pedagogické fakultě na Univerzitě Hradec Králové, především pro studenty speciální pedagogiky, sociální práce, pro studenty charitativní práce a částečně i pro studenty prvního stupně vzdělávání na základní škole. Takže jsou to všichni lidé, kteří si procházejí nějakým způsobem částečně ze zkušeností, co se týče studentů speciální pedagogiky a sociální práce, ti studenti učitelství nikoliv, ale jsou schopni pracovat s výtvarnou formou. Hlavním cílem, hlavním vlastně cílem teď této práce bylo nějakým způsobem sumarizovat, co opravdu ta výtvarná příprava, potom ta arteterapie, ty semestry, nebo ten semestr a ty semináře arteterapie studentům přinášejí. Protože to očekávání, co by měly přinášet, kde jsou definované vlastně v syllabech a v konceptu toho předmětu, že by se mělo jednat o nějakou sebezkušenost, co se znamená zvýšení citlivosti, dodat vlastně zkušenost, zvýšit citlivost k výtvarnému projevu, hlavně u těch studentů učitelství prvního stupně, kteří pracují s výtvarným projevem a kteří většinou oceňují ty formální kvality práce. Jestli je to hezké, jestli je to čistě udělané, jestli nejlépe to mají všechny děti shodně udělané, protože je to nejlepší pro administraci. A umožnit prožitek, nikoliv jenom zážitkovou formu, ale umožnit prožitek a naučit se vnímat ten výtvarný projev, že i sděluje a komunikuje něco jiného, nežli jenom sám sebe, nežli jenom tu formu. Dalším významným momentem je tam i tu existenci bytí ve skupině, zvlášť pro ty studenty, kteří budou pracovat nějakým způsobem s klientelou, ať se bude jednat o speciální pedagogiky v diagnostických zařízeních, ústavech, anebo nějakých stacionářích. Byli tam i studenti, kteří pracují, většinou ty dálkoví studenty, kteří pracují na policii a pracují tam i s oběťmi, s dětskými v podstatě, klienty a potřebují nějakým způsobem komunikovat. Takže zažít si i tu roli toho klienta, jakým způsobem se cítí vlastně v prostoru nějaké cvičné skupiny a ta sebezkušenost, která tam byla nějakým způsobem významná. Jaké jsou možnosti pojetí té výuky, protože ten seminář je teď jednosemestrální, v dřívějších dobách, kdy byl ještě větší dotace pro výuku, tak probíhaly pro některé skupiny ve dvou semestrech, ale především se jedná o jednosemestrální záležitost a někdy, když jsou byli i studenti v kombinované formě, tak si prošli 8 hodinami na lejvárny a teď co s tím dál, co vlastně předat. Takže ty možnosti, jich je více. Může to být to teoretické seznámení s oborem, kdy teda mluvíme o historii, o vzniku, o tom, jakým způsobem se dá pracovat, co to přináší, ale je to jenom teoretická informace bez vlastní zkušenosti. Nebo seznámení s technikami a jejich přínosem, práci se zážitkovou formou, anebo potom ta vlastní zkušenost té výcvikové skupiny. Ale potom je otázka, co vlastně to přináší a jaké máme očekávání. Zvolený přístup vlastně v tom vzdělávání je především art therapy, kde vlastně umění jako terapie nebo ten tvořivý vlastně přístup. Někdy je potřeba vlastně hledat i tu formu, která je pojmenováváno jako therapeutic arts, kdy vlastně to se už vymyká z té kategorie terapie, kdy se pracuje především s tou výtvarnou, nikoli s tím prožitkem a tou procesuálností, ale především je to zaměřeno na schopnosti otevřít se, nějakým způsobem objevit znovu vlastní tvořivost a kdy je spoleh opravdu pouze jenom na gravitaci toho procesu. Takže především to art therapy, kde je důraz na prožitek, nikoliv na interpretaci, na vlastní interpretaci
zevnitř vlastně toho klienta, nikoli v té interpretace zvnějšku. Výtvarné prostředky a postupy, které se teda v těch seminářích nejvíce používají, jsou, jak už bylo řečeno, vzhledem k tomu, že je k dispozici omezený časový prostor a je to záležitost, kdy studenti přijdou do učebny a odejdou zase z učebny na jinou výuku, tak by to měly být nebo tak jsou to záležitosti, které nezatěžují váhou a které nezatěžují s tím zpracováním a nevytváří zbytečnou překážku. Takže ty klasické kresba, malba, grafika, koláž, modelování, fotografie, postupy, experiment, především experiment s výtvarným materiálem, práce s náhodou a expresivní techniky nejenom v kresbě nebo v malbě, ale i především v grafice, kde se teda práce s takovou tou boudníkovskou explozionistickou technikou, s akční grafikou pracuje velice, velice zajímavě a velice, velice významně. No a práce v individuální nebo ve dvojicích nebo ve skupině. Tak, jaká jsou očekávání, úvodní očekávání studentů? Většinou je to nespecifické, takové no něco zajímavého. Většinou se to objeví taková, jako takový zajímavý bod v té standardní nabídce. Takže studenti jsou zvědaví a přichází s tím, že to bude něco jiného, něco se naučit, aby to bylo asi přibližně něco k té kresbě, takže asi interpretovat kresbu. A to by bylo úplně ze všeho nejlepší, kdybychom se ho naučili číst z toho obrázku, dostaneme kuchařku a naučíme se to a všichni to známe a víme. Především ty národkářky, především ty studenti toho prvního stupně by to oceňovali, vezmu si sněhuláka a zinterpretuju, jaký to dítě je. A nebo naučit se techniky arteterapie a budu vám techniky a můžu aplikovat a už jsem arteterapeutem. Takže ta zážitková forma nebo ta nespecifická nebo to naučit se. To je zajímavé, že toto jsou vlastně ty vstupní očekávání. Potom k tomu dojdeme, jak se vlastně proměňují tyto vstupní očekávání v závislosti na čase. Takže to potom dále shrneme. Překážky v progresu, to je velice zajímavá záležitost. Většinou, jak už to tady padlo vlastně před řečnici, tu první, my jsme nebyli výtvarníci. Já neumím kreslit, je jedna z těch prvních překážek. Když studenti tam přijdou, chtějí zažít něco nového a když jsou seznámeni s tím, že se bude jednat o zážitkovou formu, o participaci v procesu a aktivní účast, tak si myslí, že aktivní účast je dostatečně, já budu aktivně naslouchat, jsem dostatečně natěšený a že mě to zajímá, tak to je aktivní. Když jsou konfrontováni s tím, že sami se budou muset podílet a sami budou muset něco tvořit, tam už je to horší a to, že budou muset ještě říkat něco, co si o to myslej, to už potom bývá veliká překážka. Ale jedna z těch formálních překážek je vůbec, já neumím kreslit, já neumím malovat a teďko, co s tím mám dělat. Když jsme potom dělali výzkum, jaké jsou v podstatě na vnímání překážek, tak opravdu ten label neumím kreslit je hodně významný a hodně zajímavý. Potom další překážkou bývá ten výtvarný stereotyp. Právě u těch lidí, kteří si myslí, že umějí kreslit. To je to schéma, rutina, zažitý, to je vlastně výtvarné schémata, kterými se vyjadřují a najednou jim někdo chce bourat, nebo najednou potom v procesu zakoušejí to, že by mělo dojít k nějaké změně a proměně, tak to je významná překážka. Nebo pasivita, takový ten navyklý způsob, tak mi povídá, já si něco rozvím, já vnímám, přijímám, ale nechci se účastnit. A ta pasivita je i samozřejmě někdy vlastně ta druhá strana, já mám strach. Strach z otevření se komunikace mezi skupinou, kterou to znám nebo neznám, nebo potkáváme se v tom běžném provozu školním a najednou máme fungovat ve skupinách, skupina, kde je bezpečí, kde je ten kruh bezpečí ošetřen a co teď vlastně já si mám počít. Moc zajímavá, já ty překážky mám moc ráda, protože ta překážka je vlastně první příležitost k sebezkušenosti, k přehodnocení, k tomu, že já najednou musím změnit ten, nebo podívat se na ten problém, co to znamená, že neumím kreslit, kdy najednou musím přemýšlet, kdo mi to vlastně řekl. Od kdy to vím, že neumím kreslit? Ta diagnóza je poměrně jednoznačná, většinou si ten label neumím kreslit, děti odnáší ze základní školy, protože tam je
potom ty reflexe. No, odkud to vím, no, paní učitelka mě nikdy nepochválila, nikdy mi to nevyselo na nástěnce, nebo to bylo vždycky zapatlaný, anebo mi řekli, že tebe výtvarník nic nikdy nebude řešit, prosím tě, dělej něco jiného. Takže tenhle ten label je vlastně přijatý a osvojený a je moc zajímavou zkušeností pro ty studenty najednou zjistit, že se můžou vyjadřovat a volně a svobodně a že ten výsledek je sice fajn, když se na to můžou podívat, ale mnohem zajímavější je ta aktivita. Proto i ta zkušenost práce s akční grafikou, kdy vlastně se pracuje poměrně fyzicky aktivně a bouchá se do materiálu, tak najednou si užívají toho procesu, toho tvoření, pak tam přichází ještě navíc to překvapení, které je na konci, že najednou něco otisknu a i vypadá to jinak, než na začátku. A ještě je to obráceně, vlastně úplně jinak, než jsem si myslel. Takže proto já mám osobně ráda tyhle expresivní metody, kde je ještě ten moment překvapení a ten vlastně prodloužený moment překvapení a odložený moment překvapení. Takže ty výtvarné stereotypy, to je taky zajímavý, ne najednou zjistím, já to musím udělat jinak. V těch kurzech, které probíhaly, byly vždycky zreflektováno na začátku ty, který umějí kreslit, na konci čmára, ty, který na začátku čmárali, tak tvořejí naprosto, naprosto úžasně. A v okamžiku, kdy je možnost v podstatě toho procesu po delší dobu, tak ty změny procházejí zcela přirozeně, samovolně a je možný na těch řadách sledovat, že ty lidi, kteří opravdu řekli, já to neumím, tak bez jakéhokoliv školení míchají barvy, tvořej, komponujou, ty díla jsou zharmonizovaný, vyvážený, anebo se někam posunujou, což je moc zajímavý a právě ta stagnace těch lidí, kteří jakoby umějí kreslit a pořád opakujou tu svoji rytinu, tak jsou konfrontovaný vlastně s tím, že oni stojí, když to ty ostatní jedou. To je hodně, takže ty překážky jsou tím prvním momentem té sebezkušenosti a přestože ta sebezkušenost třeba neproběhne v dalších jiných oblastech, tak už jenom to neuměl jsem, myslel jsem si, že neumím, bál jsem se, najednou já mohu a tvořím. Hodně to souvisí i s teorií tvořivosti, kdy na tvořivost je mnoho různých pohledů a velká, malá tvořivost, nebo ještě ta nejmenší tvořivost. Zajímavým momentem je, kdy se hovoří o tvořivosti jako to dané ze zhora, dané tím talentem a tou genetickou vybaveností, anebo tou tvořivostí, tou malou každodenní, kterou jsme schopni dělat každý den. A jeden z takových významných osobností v teorii tvořivosti, vlastně Sternberg uvádí, že tvořivost není záležitostí každého z nás a je to spíš záležitost rozhodnutí. Ale ta cena je příliš vysoká, že většinou zůstaneme u toho, že budeme v tom netvořivém. Už ne jakoby malá velká tvořivost, nebo ta nejmenší a tak dále, nebo jaká demokratická, ale že je to opravdu záležitostí vůle a rozhodnutí a chtění. Takže tenhle ten moment je velice dobře i potom uplatnitelný při práci se studenty. Proměna přínosů v čase, jak jsme řekli na začátku, dominuje informace. Chceme znát informace, návody, techniky, jak se to udělá. Zážitek, to chceme zkusit něco nového, ono to bude příjemné, to budeme více či méně participovat a osobní přínosy většinou nebývají očekávány žádné, no si něco vyzkouším, že by to mělo vliv na mě osobně, no je to záležitost pro klienty, že jo, ty, kteří jsou nemocní nebo si něco řeší a já jim tam budu z hůry pomáhat, ale postupně se v podstatě ty záležitosti v čase, v zažívání procesu, proto je ta procesuálnost tak velmi významná, otáčí a najednou začínají dominovat osobní přínosy. To, co mě to dává, to, co mě to přináší. A to je ta i vícekrát zmíněná změna. Už mě nezajímá, jestli umím nebo neumím kreslit, ale já jsem schopen se vyjadřovat. A vyjadřuju se z nějaké vnitřní potřeby. Transformace zážitku do prožitku, což je dalším zajímavým momentem od toho, jakoby mě to baví a já si to užívám, tak já to prožívám, já to vstřebávám. A já si tu hodinu vlastně prodlužuju i mimo ten rámec. V těch dlouhodobých skupinách tam je možné vlastně, že opracovat dál s deníkovou formou, s tím, že se plní nějaké úkoly a člověk je vlastně obsažen stále v tom procesu. U těch seminářů se snažím zadávat studentům i vlastně práce mimo ten seminář, to znamená, že mají, vedou si výtvarné deníky, nebo fotografické deníky, nebo emoční deníky, nebo snáře, aby a vlastně sbírají si buď to svůj fotografický materiál, nebo
jakýmkoliv způsobem vlastně se snaží ještě vyjadřovat výtvarně mimo ten seminář a na konci vlastně toho semestru odevzdávají svůj deník. Ta forma intimnosti je komentovaná tak, že aby to byla i seminární práce, ať to má úvod, ať to má závěr, co vlastně sledují, proč do toho jdou a co se potom, jak reflektují ten proces na konci, co se změní, jak se to posune, co jim to přineslo. A ta výtvarná forma může být komentována do v podstatě míry, kde není narušeno jejich bezpečí, jejich osobní bezpečný prostor. Takže potom i na základě analýzy vlastně těch deníků a těch esejů, které jsou opravdu jakoby k ventilaci, jsme pak dělali ten rozbor, kdy se objevuje ten blok neumím kreslit a jaké změny vlastně tam procházejí. A opravdu nejvýznamnějším přínosem potom toho semináře byl znovu objevení tvořivosti, vlastní tvořivosti, schopnosti se vyjadřovat a komunikovat. Takže to protočení se, kdy najednou vnímá osobní přínosy, prožitek se mění nebo zážitek se mění do prožitku a ty informace v podstatě nejsou najednou vůbec významné, protože oni jsou zažívány. Když bychom porovnali ještě ty úplně krátkodobé skupiny, kde se jedná jenom o nějakou opravdu informační záležitost v několika hodin, dejme tomu do nějakých 16 nebo 20 hodin přenášek, tak ty informace tam dominují. Postupně se tam začíná oceňovat ta forma, ta zážitková a do té kategorie osobních přínosů tam ty studenti se lehce dotýkají na konci semestru. To znamená, že ta semestrální forma těch buď to dvakrát vlastně 14 týdnů, nějakých 28 hodin nebo prostě kolem těch 30 hodin, je taková minimální forma, kdy bychom mohli hovořit o něčem víc, než jenom o zajímavosti a o zážitkové prožitkové formě. A ta rovina osobních přínosů se opravdu otevírá až v těch dlouhodobých seminářích. Proto je i významný přínos zase zpátky pro evaluace těch hodin, že časovou dotaci a formu výuky je nutné volit dle očekávaného přínosu pro studenty. Takže pokud zase to vedení nějakým způsobem řekne, chceme, aby studenti měli arteterapii, ono je to pro ně zajímavé a bude užitečné, tak musíme přemýšlet, když to bude studenti dálkové formy, do kombinované formy a mají na to 8 hodin, co všechno si můžou vlastně odnést. A jakými kompetencemi je vybavujeme. A potom je nutné řešit i tu otázku etiky práce a nastavení toho bezpečného prostoru pro toho samotného absolventa a potom pro jeho případného klienta, aby jsme oba dva touhle s tou informací nevybavili naopak, nebo nevystavili naopak ještě většímu nebezpečí, protože ten student samozřejmě je vybaven jakoukoliv informací, tak se ji bude snažit aplikovat. A tam je to nebezpečí vlastně toho profesního rámce a překročení těch profesních kompetencí, které je velice, velice významné, zvlášť u těch krátkodobých skupin, u kterých nemůže dojít k tomu prožitku, když si to vlastně vyzkoušejí na svoji vlastní kůži a jsou v roli toho pacienta, aby si uvědomili, že udělat jenom čáru na papíru může mít veliký význam pro jeho v podstatě nějaký osobní vnímané bezpečí a tak dále. Tak, co studenti oceňují? Tím nejvýraznějším momentem je znova objevená chuť tvořit, nebo schopnost tvořit. To, že si vlastně zbourají to, já to neumím a tím pádem celou kategorii výtvarných, expresivních projevů prostě odsunu někam, protože mi kdysi dávno na ty základní škole někdo něco řekl a já si to nesu do teďka. Schopnost vyjadřovat se výtvarnou formou, to znamená používat znaky, symboly, ale především tvary, linie, barvy pro vyjádření se, proto takové ty cenné momenty byly. No já jsem dřív jako neuměla, nikdy jsem to nedělala, byl jsem nešikovný, ale teďkon jsem si koupil plátna v Lidlu, je tam blhé a maluju si a tvořím si, anebo když mi je blbě, tak si prostě jen tak něco začmárám. Takže tyhle ty reakce, já jsem neuměl, ale teďkon mě to těší, tak to je velice významné. Když jsme měli pro charitu v podstatě seminář v podstatě nějakých, jakoby, to bylo třikrát 8 hodin, tak to bychom mohli nazvat poměrně jakoby krátkodobým a zhuštěným
semináře, ale ta paní mi přišla vlastně za rok, příští rok a říkala, já jsem začala malovat, já teďkon maluju, už jsem měla výstavu, mě to tak nakomplo, takže vidíte, že prostě najednou se dotknete něčeho, co má člověk zasuté a objeví pro sebe v podstatě zase nový rozměr bytí existence, což je velice důležité i pro osobní prožívání well-beingu, věření a vlastně otevření té oblasti kreativity. Zbourání strachu z tvorby a najednou nečekané přínosy v osobní rovině, protože oni je z začátku vlastně vůbec nečekali a šli do toho semináře něco zajímavého. Takže to je všechno, děkuji vám za pozornost.